Já jsem od jak živá příznivec ODS. Měla jsem k tomu spoustu jiných důvodů, než mám dneska. Ta strana se rozvíjela s velkým rozletem a prosazovala se ve všech volbách velmi zdárně. A spoustu lidí jsem si tam oblíbila. Spousta lidí mě taky trošku zklamala, ale paní Miroslava Němcová pro mě je takovou pevninou, která zůstává v tom mém zorném úhlu víry v člověka, což je nejdůležitější, ať je v jaké straně si vybereme, ale když ten člověk nás vzbuzuje nějakou jistotu a věrohodnost, tak v tom případě je to ten správný člověk pro mě. Že je to osoba, která je, říká se to takovým ošklivým slovem, čistá, že věříme, že nemá žádný schovaný hříchy ani kostlivce ve skříni. Já bych nerada, aby to vypadalo jako, že žena prosazuje ženu, ale myslím si, že ve světové politice se už vyskytují ženy, které velmi výrazně projevují zdatnost jako lídrině politické, a myslím si, že paní Němcová má právě tu šanci, tu sílu v sobě a tu čistotu, která by mohla znamenat v české politice důležitý ženský vůdčí element.